Samsung jméno, které zná celý svět. Od smartphonů po televize je to velký let. Začalo to v Koreji v roce 1939. Dneska je to gigant, který celý svět obepne. Od prvních televizí až po chytré telefony Samsung ukazuje, jak se technologie kloní. Inovace, která svět mění každý den. Od obrazovek po procesory, to je Samsungův sen. Samsung vládne světu, inovace v krvi, to je jejich metu. Samsung v každé domácnosti, technologie pro všechny, to je jejich ctnost. Samsung je lídrem v technologii 5G, spojuje lidi rychlostí, kterou dřív nikdo neviděl, sítě jsou silnější, data proudí rychleji. Každý nový produkt Samsung posouvá dál hranice a nejen v mobilech, ale i v průmyslu. Polovodiče paměti, tam je Samsung na vrcholu, jejich výrobní procesy jsou ve světě nejlepší, zajišťují, že každý čip je výkonný a spolehlivý. Samsung vládne světu, inovace v krvi, to je jejich metu. Samsung v každé domácnosti, technologie pro všechny, to je jejich ctnost. Samsung se zaměřuje na ekologii, udržitelnost, zmenšuje uhlíkovou stopu, to je jejich vědomost. Recyklují, zlepšují, jejich cílem je zelená budoucnost. Zodpovědná výroba je pro ně každodenní nutnost. Vzdělávání je další oblast, kde září, podporují studenty, aby svět znal pokrok pravý. Od školních programů po inovativní nápady Samsung investuje do budoucích generací, aby byly připravené. Samsung vládne světu, inovace v krvi, to je jejich metu. Samsung v každé domácnosti, technologie pro všechny, to je jejich ctnost.